Ahoj, vítám tě u tohoto tutoriálu. Ano, slyšíš, možná budu trochu nasraný, protože mi blbě nahrával zvuk výborně, tak se do toho pustíme místo těch srajd, co mi právě vycházejí z pusy, nebo mi vycházely. No prostě jsem naštvaný, tak jdeme na to a bude to rychlejší než ten 8,5 minutový tutoriál. No, uděláme to rychle. Stačí, když si v popisku stáhnete ty věci, co na to potřebujete a potom ten torrent na tu hru. Pokud to máte, výborně, pokud to nemáte, stahujte, instalujte, přidujte jednotku, dostajte počítač a bude to hotové. Ty první dvě věci, ta hra ne. No tak, co já vám řeknu, tak ta hra, když se bude stahovat, tak možná 2 minuty, 1 minutu, nevím, uvidíme, jak to budete mít vy, pokud vůbec, tak já nevím. Já za ně můžu. Zkuste to třeba na SK torrentu, já to mám odtud, ale ty torrenty jsou úplně stejný, co jsem zkoušel. Oni jsou úplně stejný, protože je to vlastně všechno stejný. Ale na tom SK torrentu byste se museli registrovat a já nechci vás tímhle zatěžovat, takže jsem vám dal úplně stejný torrent na The Pirate Bay. Výborně, můžeme se do toho pustit minuta a 20 vteřin už je za náma. Jakmile to stáhnete, najděte si to ve stažených souborech. Já už si to přesunul sem, ten disk. Takže pokud nemáte základní hru, někde si ji najděte a stáhněte. Hlavně na těchto stránkách The Pirate Bay a tak. Hlavně tam. Ale spíš zkuste, pokud... já se omlouvám. To by vlezlo do takže pokud máte účet na SK nebo CZ Torrent, tak klidně, ale mám pocit, že i z toho jde stahovat bez účtu. Nevím právě, já jsem to nezkoušel. Možná jo, možná ne, ale tam jsou kvalitní jakoby ty torrenty funkční, takže super. No, jakmile si to stáhnete a máte tohle, tak si to prostě protože mi se plete jazyk, jak se to snažím udělat rychle, takže klid. Pěkně po řadě. Jakmile si tohle stáhnete a budete to mít tady, tak buď si to vypalte na CDčko, pokud nechcete, tak si to otevřete v PowerISu. Prostě jak budete mít přidanou jednotku, tak si tady na tohle klikněte. Pokud máte Daemon Tools, tak tady dáte otevřít v programu a tady si vyberete Daemon Tools. Ups, nechci, já jsem to otevřel tady do prčic. Pokračovat bez registrace, výborně, tady uvidíte, uvidíte. Takže ty, co mají PowerISu, dáte přiřadit obraz k jednotce, jakou tam budete mít. Já už to tam sice mám, ale to. Potom nebudete na to dvakrát klikat, ale dáte otevřít, protože tady máte takovou docela dost zásadní věc, a což je crack. Jo, když se budete teda stahovat poprvé tu 4, tak nehledejte crack, nebude potřeba, stačí tenhle ten. Takže dáte setup a dáte ano. Dáte čeština. A tady ti to kámo píše, že jestli se ti ta hra líbí, jak si kup, prostě mi na to kašlem. No výborně, jak jsme si zaspívali, výborně. Pokud vám tato šílená hudba líbí, je tady zase tlačítko Play Music. Mě trochu, já nevím, přijde takový divný. No, potom si najděte do tento počítač a dejte si OS, nebo prostě disk C, a pokud máte druhý disk, který má alespoň, musí mít aspoň 4 GB volno, ale to asi, pokud máte druhý, tak to nebude tak málo. Tak si prostě vytvoříte složku. Já si třeba na C vytvořil prostě takhle TS4, což je, já jsem si udělal tuhle složku, ve který máte tohle. Takhle. Ono vám to jakoby se vám to tam nainstaluje, ale hra nepůjde, takže tohle je vám k ničemu zatím. To vám hru nenainstaluje. Takže musíte dát procházet a najít si tu složku. Sice to budete mít jakoby program File 4, ale to se vám vlastně úplně předělají ty soubory. Takže vlastně v té složce bude nainstalovaný to, co je v té složce TS4 a nepůjde to. Takže si vytvořte tu složku na C
a tam to jakoby nainstalujte. Dáte další a blablabla, já si dám storno, protože já už to mám tady v té složce. Tady, až to budete mít, tak si dejte teda tu složku, co máte tady. Já si dám tento počítač, TS4, DSM4 a všechno takhle skopírujte a dejte kopírovat. Já to dělat nechci, protože a jelikož už to jakoby mám a nevím, nejsem si jistý, jestli by mi to přepsalo ty soubory, který mám už uložený, já už totiž hraju a prostě nechci si to, kdyby se to náhodou pokadilo, tak bych si zešílel. Já si jako vyndávám savey, poslední jsem si vyndával včera pro jistotu, tak nevím, počkej, tady mám hlavně, protože jo, dobrý, super. Potom vám teda aspoň ukážu ten crack, ten nevadí. Ale to, co je, aha, já jsem kliknul vedle. No, dáme crack, game a bin a všechno tady skopírujeme. Do prčic. Tak, výborně. Dáme kopírovat. Klidně tohle zavřete, to nebudete potřebovat. Najděte si, kde máte hru nainstalovanou, pokud máte 32-bitový systém, dejte program files, pokud 64-bitový systém, dejte program files x86, to znamená, že tohle je jakoby 32. Najděte si DSM4 a najděte si game, bin a sem to jednoduše vražte. A jako stejně budete, až tam budete přesouvat tam ty soubory, tak dáte nahradit soubory v cíli. Ono to může jakoby vypadat, že se nahradí, že to bylo úplně to samé, jenže ono by, víte, co by odtamtud zmizelo? Tyhle ty věci. Já nevím, jak to má, ale třeba tohle. Nějaký tyhle věci prostě by tam odtamtud zmizely. A tady mám třeba tohle a tak. Nevím, kdo tam bude mít soundtrack. Třeba já tam mám soundtrack jakoby The Sims 4. Takže je to dobrý. A jestli to můžete použít. Takže to nás nezajímá. A teď už si spokojeně můžete hrát. Takže je to super. A už se to zase vejde do těch 8 minut. Mně je to jedno. Aspoň se tam doufám pomohl. Protože u toho minulého tutoriálu to hodně asi lidí nepochopilo. Tak pro ty lidi to dělám takhle. Tak já se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího tutoriálu The Sims 4. A ještě informace, čekněte si klidně tuto skupinu na Facebooku The Sims 4 CZSK fanklub. Máte ho tady, takže se můžete přidat a taky, jestli zvoroste tohle číslo, je to úplně super. Tak, já se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího videa. Jo, tady vidíte můj Facebook, no. Ale jenom malá informace, sem mi nepište na nějaký rady, prosím vás. Když tak můžete psát na e-mail, nebo na e-mail se vykašlete, pokud nemáte Facebook, tak na ten mail můžete teda psát. Pokud máte Facebook, tak pište do skupiny. A no prostě ten mail je simo.radna.gmail.com. Takže pokud nemáte ten Facebook, což asi pochybuju, protože hodně lidí ho má, pokud teda fakt nemáte Facebook, tak napište tam. A jestli jo, což hodně lidí má Facebook určitě, tak pište hlavně tam, protože tam se vaše otázky cenějí, protože to bude víc a víc lepší, že se tam lidi budou ptát a ostatní budou pomáhat. O tom ta skupina je. Takže já se to naučím a uvidíme se u dalšího videa. Nebo to se mi jazyk. Uvidíme se prostě u dalšího videa. Pokud to nebude zrovna gameplay, u toho se nemluví. Nebo já u toho nemluvím. No prostě čau. Ahoj! Pup, pup.